V mnoha městech a obcích působí celá řada spolků, které se aktivně podílejí na pořádání zajímavých akcí. Vedle těch všeobecně známých, jako jsou dobrovolní hasiči, fotbalisti nebo rybáři, se v obci Březno na Chomutovsku velmi aktivně zapojuje do dění v obci Sdružení rodičů, přátel dětí a školy Březno. Sdružení známé pod zkratkou SRPDŠ Březno vzniklo v roce 2004 a dnes má 15 členek. Na jejich práci nedá dopustit starosta obce Zdeněk Valenta. Je to dneska už naprosto samozřejmá spolupráce. Obec umí udělat něco, ale SRPDŠky umějí dělat všechny zájmové činnosti s dětmi, spolupráce se školou a je to všechno úplně jiný, protože to dělají rodiče, jsou svázaný s dětmi a oni mají ty nádherné nápady, sami uvidíte, až si natočíte další věci. Sdružení rodičů, přátel dětí a školy Březno se kromě akcí aktivně podílí na projektech obce. Za všechny jmenujme rekonstrukci náměstí a rekonstrukci Kaštanové ulice, kde sdružení bylo partnerem nákladné akce. Z nejzajímavějších akcí, které sdružení pořádá, pak jmenujme Branný den pro žáky základní školy, pomáhá také při pálení čarodějnic, Dni dětí nebo Masopustu. Mezi velmi oblíbené akce pak patří lampionový průvod obcí, spojený se soutěží o nejkrásnější dýni, říká Iveta Roubíková. Dneska jsme pro naše návštěvníky připravili stezku odvahy, takovou strašidelnou na naší inline dráze, přinesou dýně, vydlabaný, za to dostanou krásnou sladkou odměnu, budou různě po inline dráze, ještě po té naší stezce budou strašidla, které budou zpestřovat tu stezku a na konci je budou čekat ještě soutěže, kde dostanou taky sladkou odměnu za nějaký strašidelný úkol. Průvod světelek neskazilo ani sichravé počasí a určitě zpestřením byly převleky nejen pořadatelek akce, ale i mnoha účastníků pochodu. Vedle princezen dorazil také upír, jeptišky, čarodejnice a řada monster a mumií. Akce pak pokračovala vypouštěním lampionu štěstí, soutěžemi pro malé děti a zkrátka nepřišli ani dospělci. Ti si mohli pochutnat na svařáku a děti na moštu. Historie lampionových slavností je stará tisíce let. U nás se váže k oslavám vzniku republiky nebo ke svátku svatého Martina. V obci Březno pak ke dni památce zemřelých. Po kolikáté vyráží lampionový průvod do ulic Března? Tak akce se koná po 15., protože SRPDŠ už 15 let funguje a je to takový, aby jsme se všichni setkali a trošku prosvítili ty podzimní dny. Je to něco tradičního, lidi už jsou na to zvyklí a hrozně rádi a těší se na to. Občas nám nevyjde počasí, ale i tak přijdou, viděli jste, kolik tady bylo lidí, takže super, užili jsme si to. Jak už zmínila Iveta Roubíková, součástí akce byla také soutěž o nejkrásnější dýni. Těch se sešlo na 20 a protože za každým vydlabaným dílem byla spousta práce, rozhodli se SRPDŠky odměnit každé dílo. Ivetky se ptám, jak dlouho dýni dlabala a kdo jí pomáhal. Hodinu a půl jsme dělali dýně asi tak zhruba, pomáhal mi s tím tatínek a je to vlastně dýně, co jí Mickey Mouse a z druhé strany je taky takhle Mickey Mouse a docela se mi líbí.